Ahoj, vítám vás u tohoto videa. Dneska budeme potřebovat možná tohle, možná tady ten minikorek a možná tady těsnění karburátoru. Protože se dneska podíváme na tady toho krasavce Stadion S11. Jelikož stál nějaký rok možná, loni jsme úplně na tom nepojezdili, tak je čas, tak až nám to tady dopípa, tak je čas to zase rozfungovat, protože jsem ho nabídl k prodeji, momentálně je inzerát na Bazoši. Ano, další věc, které se chci zbavit, která tady je vlastně zbytečná. Hele, hodnotu milion to nebude mít nikdy a momentálně tam je cena 39 000, co si myslím, že v rámci toho, za co se stadiony prodávají, co lidi chtějí fakt jako za rezavé hnusné kusy, mnohem víc než 39, to vůbec není špatné. Ale chci mít klidné svědomí, že to bude fungovat a už jsem to včera zkoušel a ten korek, co jsem vám ukazoval, tak ten korek vlastně ucpává přívod benzínu. A tím, že se rok s tím nehybalo, tak je to prostě, nehybe se to, chci to rozfungovat, nastartovat, já vím, že to potom nastartuje, ale v podstatě problém je v tom korku a vždycky tak jednou za rok je potřeba vyměnit tu gumičku na tom karburátoru, protože ten benzín pak nemá utěsněnou tu komoru v tom karburátoru, proto těch gumiček mám asi 10, protože fakt ať mám jako do zásoby, ono se to neschání zrovna moc dobře. No a jak jsem říkal, je to kompletně z 11, má tady deklík, to je problém taky sehnat, klasickou chromovanou pumpičku, jinak je to prostě tak, jak to má být. Já jsem ještě tehda scháněl ty pedály, to tady je omotané páskou, ať se to prostě neušpiní, byť je to stejně trošku ušpiněné. To jsem dával taky nové ty uchyty, svítí to, troubí to, výfuk se řešil a v podstatě to jezdí a vlastně ještě světýlko tam je zadní i nové, ale průser je v tom, že prostě já nějak jako nemám úplně čas se jít na tom projíždět, ještě tady přes město, lepší by to bylo někde na vesnici, kde prostě máte prostor na projížďky s tady tím. Tak jsem chtěl tak do videjka, že se můžete kouknout. Je to vlastně rok výroby 1956. Jak vypadá? Tyjo, skoro 70 let. 50 a 50 to je 6. 16, 26. No, bez 2 let, 70 let starý moped. Ono to vlastně vypadá jak kolo, že když tak vezmete. Akorát to má ten motor. Ale no, takhle se na tom jezdilo. Kdysi nové to podle mě stálo 500, hele, nemám páru vůbec, kolik to tehdy stálo, ale my si to dneska spolu rozfungujeme a minimálně se tady po areálu chci projet. Má to 2 rychlosti, řadí se. Vlastně na tom rukojeti to vám ještě ukážu, to je zajímavé a pak už jdem rovnou na věc. Jo, tady máte vlastně takhle zmačené jakoby spojku a tak máte jedničku. Počkej, zaostři. A tak máte 2. Jo, husté, takže vlastně řadí se tady na tom a potom, když vy to chcete nechat chcípnout, tak tady je zase taková věc, která, to je tohle, ono to otevře vlastně prostor do válce, do spalovací komory a ten tlak uteče pryč, no a tím pádem to chcípne. Takže jdeme na to. Začal bych tím, že prostě vytáhnu karburátor, rovnou se nám vymění ta gumička, to je 10, 8 a tady ideální by bylo sundat tu nádrž a nevím, jak to vymyslím s tím korkem. No prostě tady tohle je tahací, ale teď to momentálně tahací není. Takže ten korek jsem strašně dlouho scháněl, ale proto mám i pro jistotu ten druhý ventil. Nebo tam dám možná ten druhý ventil, s tím pak není taková starost jako s tady tím a to dám pak novému majiteli, ať má ten originál, ať si s tím dělá, co chce. Tady jenom karburátor, šoupatko zůstalo samozřejmě na mopedu. No a teď už je to jednoduché, teď se to tady jenom rozšroubuje ze spodu. Jsou tam 3 šroubky. Ono je vtipné vlastně
i ze spodu toho sítko, to je vlastně filtr vzduchu, což je taky fajn. Kdybych měl ultrazvukovou čističku, což mám v plánu už asi 15 let si pořídit, kdybyste měli s tím zkušenost, tak napište. Tak bych ten karbec hodil do ultrazvukové čističky a pěkně ho nechal vyčistit, protože jak vidíte, jsou tam takové usazeninky a když si to dá do dobrého roztoku, tak se to pak vyčistí. Tak. A přesně vlastně my se bavíme o tady této gumničce a vidíte, jak tady zůstal zbytek oleje, to je plovák, který, no prostě teďka to umyju celé tím nějakým čističem na brzdy. Benzín se odpaří, zůstává tam olej a je to taková prostě směsice Stragor, která tu gumičku, ta ještě jako upřímně nevypadá špatně, ale prostě jí to zničí, proto to je potřeba vždycky vyměnit. Takže já to teďka pročistím, vystříkám a dám novou a zpátky se to složí, to je všechno. Tak, karbec by byl. A teď si podíváme na tu nádrž. Vyliju z toho benzín, ale tady mám právě ještě kulový prostě takový ventil nebo kohout, kterým by se to dalo nahradit. Případně tady mám ten korek, o kterém jsem mluvil, a tady to jsou gumičky zase do 3,5, ty jsou tam, to si taky pak ještě na 3,5 vyměním, protože prostě ten novodobý benzín je špatný a je dobré mít zásobu těchto těsněníček, které se dost blbě schání. Takže benzín je pryč, já to teďka vymontuju a jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat pod tím a jestli se povede. Nic moc teda, ta hadička je jaká upadla. Jestli se povede tu těsněji. Jo, to takové to klingeritové, jak se to jmenuje to těsnění, co tam, ono odešel. Nicméně těsnění je a neprotekalo, takže ho nechám, protože to stejně jiné nemám. A když to někdo koupí, tak si ho bude muset vyměnit. A jo, to není rezatý, to bude jenom špinavé. Aspoň ten závěr je stejný. Je stejný, akorát je nemilé, že tady není trubička. Že úplně není vhodné, aby to nasávalo ten benál z toho spodku. No je vždycky lepší, když tam je kousek, ať neberete případný bordel. A nebo tam dát samozřejmě filtr na tu hadičku, to je taky řešení. Povedlo se mi to z útrob dostat ven a tady vlastně vy to taháte, tady na konci, to je teďka špinavé, ale to je ten korek. Jo, on je i malý, ale já to teďka ještě rozeberu. Je to, myslím, 7, jo, 7. Hopla, dolů a teďka zase tohle se vyšroubuje ven a ten korek je jakoby nastrčený na tom. No, jako zajímavě vymyšlené teda. Se dívám, že jak je zvykem v dnešní době, všechno je vyrobené na prd, že ta díra vůbec není na středu, jestli to vidíte, takže si nejsem jistý, jestli to bude fungovat, protože
V dnešní době to je vyrob to, klidně to může stát za hovno, ale ti lidi to koupí a až pak to budou potřebovat použít, tak zjistí, že to jakoby nefunguje, že to je k ničemu, no. Takže dost, mám tady jako asi obavy s tím. Bude asi problém. Dívejte. Prostě není to škoda a zbytečné vyrábět něco, co je vlastně na nic. Je to škoda práce, škoda všeho. No. To vyzkouším, ale vypadá to, že to takhle nebude fungovat. Fajně, takže karbec je zpátky. Rozhýbal jsem to, teda celé jsem to rozfungoval. Ale řeknu vám, tak špinavé ruce jsem měl a takové nervy, že jsem pak vypl kameru a vyprdnul jsem se na to. Ten korek jsem musel kousek ještě zkrátit, dát tam olejček, projet to. Teď to funguje, jestli to bude protekat nebo ne, to nevím. Teď jdu najít benzín a kopnem to. Tak jdem na to, hele, ten korek funguje, to dopadlo dobře nakonec, ku podivu. Víc tam asi cupat nebudu, tady se zapíná pouze světlo. Teoreticky, když bude dobře, tak by to mělo chytit. Problém je někdy, jo, tak, ať si dostanete ten pedál do správné pozice. Wow! Ty vole! Já to hned projedu. To je po skole, tyjo, super! A jak jsem říkal, tím to pak cipnete. Takže paráda, funguje. Hele, pod videem je můj Instagram, kdyby to někdo chtěl za 39, jak jsem říkal, stačí mi napsat, můžete se stavit. Nemá to značky, nemusíte to přepisovat. Naložíme to a můžete drandit po dědině. Nám se to tady do města bohužel nějak extra nehodí. To je ode mě vše, díky, že jste koukli tady na Stadionka a budu se zase těšit příště. Like, odběr, zvoneček. Čus. Dědek. To je jak dobré na ryby, tyjo.